nepotřebujete. A tohle je co? A tohle? Dáte si fofolu? Navždárko tě, fofach fama. Neviděla jsi meflouna? Nevadí, dáv si fofolu. Pane mefloun, padá hvězda. Přejte si něco velkého. Ups, dáv si fofolu. Pane mefloun, nafigujte doleva nebo doprava. Nahoru. Ups, dáv si fofolu. Pane mefloun, to jste přehnal. Dneska spíte venku. Ups, dáv si fofolu. Pane mefloun, víš? A ještě víš? Ups, dáv si mefloun? Pane mefloun, už jste se nakrémofal? Ups, dáv si mefloun? Pane mefloun, brzděte! Obrufník! Ups, dáv si mefloun? Pane mefloun, zaválněte vafňůrku! Ups! Dáv si mefloun? Pane mefloun, připravte se! Teď to půjde na forehand. Ups! Dáv si mefloun? Fofola? Zase nám donesli prázdnou krabici odpisy. Dáv si fofolu? Tahle kost tam byla navíc. Vážně. Dáv si fofolu? Vletěla jsem moufa a nadělala stvásný bordel. Dáv si fofolu? To okno vyskosilo samo? Jak to návéknul? Dáš si fofolu? Věděl jsem to, ten tulipán je masovravý. Dáš si fofolu? Mufev? Mufev? Ještě mufev? Dáš si fofolu? Počkej, stůj! Dáš si fofolu? Léto, slunce a výřivka. Dáš si fofolu? Zase si nechal svítit světlo v lednici. Dáš si fofolu? Fofola.